A máme tady bonusy. Ještě jsme zachytili Harlekína. Pojď se vám podívat. Tak mám za to, že tohle je originální Volkswagen Polo Harlekín. To znamená, že to není nějaká spatlanina. Ale je to Origo háčko. Tady bohužel se do toho auta podívám, protože mě to fakt zajímá. Harlekín volant. Sedačky. Takže tohle je Origo Harlekín od Pola. Bombice. Velký respekt. Chci to taky. Takže tohle je bonus Harlekín. Superkára, ale aby toho nebylo málo, pojďte se podívat tady. Takže další bonus, tamhle to, co vidíte, to, co kouká, je Tatra Beta. Jdem se na to podívat. Na původních značkách. Takže máme tady Betu. Ještě to ne? To je dokonce ta měšťácká, hele. Jo. Hezký. Bomba. Zrovna se u nás někdo teďka stavoval a říkal mi, co Beta. Říkám, ještě nemám, ale je to bombice. Je to taky bombice. Takže příznivci Bety, tady ji máte. Jo, dřív to vlastně používali měšťáci, vozili v tom botičky. Botičkáři to měli. Takže normálně elixový sedačky. Volantíček. Beta. L-car. Hele, jak se pozná, to je elektrická? Ne, tohle je. A proč tady má L-car? To jako vyráběli. Já myslím, že ten L-car. Já myslím, že vyráběli jenom ty elektrický jako. Dále jim motorům. Já jsem řekl nahoře Tatra, viď? No, je to Tatra. Proč je to Tatra a je to Škoda? Vysvětli mi to, Michale. Já to nevysvětlím, já v tom odborník nejsem. Já se o to nezajímám, o ty Bety. Takže takhle, necháme to tak. Nejsme v tom odborníci. Vysvětlete nám, proč je tam všechno Škoda, volant, sedačky Škoda a je to Tatra Beta. Co by tam asi jiného dali jako no, za díly? No tak z Tatry něco, já nevím. Z Tatry, z jaký Tatry? Využili to, co bylo. Jakože vlastně L-car prostě sebral, co bylo. Ty máš vlastně, že jo, vlastně světla ze 120 blinkry, pak máš favoritiácky ty věci. Ty ve, jaký, jako já jsem v tom teda nudle, jo. Majku už to má vychytaný. Takže fakt 120 světla. No a proč se to teda jmenuje Tatra? Nevím. Tak, vážení přátelé. Tak jsme právě v tomhle bonusovém videu ukázali, že jsem úplně ňouma. Vysvětlete mi, proč L-car vyrábí vozidlo, který je z části Škodovka. A nevím, proč se to jmenuje Tatra Beta. Čau lidi. Slíbil jsem vám video, ale protože nemám čas, tak prostě vám dám video z mýho běžného dne.
Je to takový trip, jedeme s Michaelem pro televizi, kterou jsme právě vyzvedli. Tu budeme přesouvat prostě někam, to je pro mý potřeby. A zároveň jsme to spojili s tím, že v Modřanech vyzvedneme palubák, protože Michael chce palubák. Takže je to prostě takový video, slíbil jsem ho po neděli a je to prostě z běžného dne. Teď tohle to nám dáme. Odemkni to. Je? Nejdřív musíš odemknout na klíčku. Totiž Michael tam má alarm. Kurva, to jsou dvě klíče. Já mám klíče. Teď je to na total. Že vypadáme jako totální zloději. To ta televize přežila, tak to bude zázrak. Jedeme. Nadlábem výzlouše. Paráda. Takže tak, nakopli jsme chrochtáka. V podstatě, jak jsem říkal, není jakoby moc času na nic. Furt je třeba něco vyřizovat, takže bohužel video jenom takto. To je takovej můj tip, občas je dobrý, hele, RSO, tada, občas je dobrý, tada, hele, žlutá sršeň, ty vole. Takže tady se podíváme, tady se musíme zákonitě zastavit. Občas je dobrý, když člověk jezdí tady přes ty sídliště, jo, tak omrknou, co kde stojí. Protože sídliště je normálně sbírkou Felicí. Colorlinka. Pohofesťák, takže zdravíme kolegu, který byl na Pohofestu. A tady mu zabereme jeho Colorlinku. Takže tak. Bombice. Neuvěřitelný. Myslím, že byla na srazu. Jo, na jakém srazu? Na našem srazu. Na našem? Takže Michael tvrdí, že byla na srazu i na našem náletu. No nicméně jedeme dál, vlastně dnešní úkol je palubák. Takže říkám, z nedostatku času vám musím zdokumentovat svoji cestu. Hele, fakír, fáčko, ty vole. Speciál line. Speciál line. Hele, OnePlus, ty vole, pomalu. OnePlus normálně. No a teď k tomu palubáku jedem ke klukovi, který to má ten palubák. Za 5 kilo? Jo. Za 5 kilo a Michalo chce tady narobovat do tohohle z toho diesla. Akorát, že ten diesel samozřejmě ten palubák neumí plně využít. To znamená, co ten palubák ukáže akorát? Budeme ukazovat venkovní teplotu a dobu jízdy a napětí baterky. Jo, a spotřebu to neumí ukázat? Ne, to u diesla ne. A proč to neumí ukázat, spotřebu diesla? Není čidlo toho střiku nebo co to je. To je na jedna trojky jde spotřeba. Aha. Teď doprava. No, takže prostě bude paluba, který bude omezený.
ale aspoň něco, aspoň to bude mít palubák. To je náš cíl dnešní. Děkujeme. Žádná Felicie, žádný krám. Parkoviště. Fáčku, ale fakt, tak tam zajeď se podíváme tady. Tady pasa, tady jsou náhradní díly. No ten je taky. Tyhle, takže fakír, jo. To je... Škoda ho. Počkej, já se nevím podívat. Jo, tak já nikde zastavím. Takže vážení přátelé, tohle je o čem mluvím. Pokud chcete sehnat nějakou káru, tak je nejlepší se podívat na sídlišti, protože tady jsou odstaveny tyhle ty pecky. Tady jenom když se rozlídnu, jo, to je nějaký vrakoviště nebo co. Takže vzhledem k tomu, že máme takový video o ničem, někdo bude psát, že to je bohovně, ale ještě jednou říkám, není čas, takže prostě natáčíme video z naší cesty pro palubák. Podíváme se na to fáčko. Evidentně prostě zajebaný fáčko, nehne se. Takže interiér, jak vidíte, jako samozřejmě je to zajebaný, ale co je aspoň dobrý, že to má ty potahy, že pod těma potahama to nemusí být špatné. Tohle platníky jako dobrý. Tady samozřejmě už paraziti zase zafungovali. Zase ekologická likvidace zdarma, hovno zdarma, nic bych jim nedal, proč bych jim dával favorita zdarma, co bylo. Takže fakír, kola ty vole, kola má elektrony bombový, lemy ještě jsou dobrý, tamhle už to začíná. No ale nicméně, prostě fakír ty vole, fakír tady stojí, evidentně schně, než to kupal někde po bazoši za nějaký prachy. My sem dáme lísteček, ale kdo se tady vyzná, jsme na Praze 12, nevím, co to je, Modřany, tak může se postarat o fakíra, zkusit ho vycucnout. Tady nevím, když jsme tady, jo. Prostě tady je všechno, jo. Jak se na to? To někdo sedí vedle v autě. No. Takže tady je prostě možný všechno v Modřané. Mě zajímavý. Tady prostě, když potřebujete náhradní díly, tamhle nikdo nedělá v tom krámě, to je super. Takže tady pasá, kdyby někdo chtěl díly na B5, má možnost. Jo, my jak bydlíme v centru, tak už samozřejmě je to v háji, tam jsou modrý zóny, nic se nedá zaparkovat. Ale tady na ty čtyřce ještě furt jsou parkoviště, který samozřejmě taky nechtě možný tohle z toho. Takže tady Volvo. Prostě úplnej. Takže tohle je normální nákupák a nakoupíte tady díly zadarmo na Volvo, tamhle na Megana nebo co to je, na Lagunu, prostě je toho tady mraky. Takže teď jenom zase po cestě taková mezizastávka, to je neuvěřitelný tady. To je otázka, jo, ty zóny samozřejmě mají něco do sebe v tom, že tam nevznikají takovýhle vrakoviště, jo. Na druhou stranu já při mým skladování krámu bych byl rád, kdybych to měl kam odkládat. No. A když to odložíte sem, tak to dopadne takhle. Takže Audina prostě samozřejmě kaše. Tyve, no, to je
To je vypalovačka. Tohle je normální vypalovačka. Nevím, no, kdyby z toho někdo něco ještě použil, těžko. Asi nárazník. Nárazník vypadá dobře. Takže tohle bylo pro fanoušky Audiny. A tady ještě Michael, ten má jako za to, že tady ten pick-up je odstavený, že už nejezdí, ale to já si nemyslím. Já myslím, že tohle z toho jezdí. Jezdí, viď? Se podívej, to jsou stopy v trávě. Ty, když tady parkovat auta, to je asi odvaha, tyjo. Takže pikou slušnej. Je hezký, že má ještě ty žlutý značky. Neskutečný. Tyve, to je zabiják. Tyve, prostřed silnice. A pozor. Pozor. Podíváme se na Greenlinera. Jo. Ty byla v kombičku. A nevypadá špatně. Nevypadá špatně. Tvě, co se tady všechno nenajde. Green Line. Ale ten vůbec nevypadá zle. Ale asi máme za to, že to budou už samolepky druhou výroba. A to je vyvařený. A je vyvařený. Vy to možná na videu nevidíte, ale ten spodek dveří nad tím prahem jsou v nějakým bodíčku. Ale jako pěkný, jako moc pěkný. Já to objedu jenom takhle zvenku, nás to zajímá, protože máme Greenlinera samozřejmě krátkýho a Greenline v kombíku by se hodil. Takže zaberu to jenom takhle zvenku, vypadá to moc hezky, Lemy, Prahy, je to prostě udělaný. A taky kolikrát lidi, někteří mají řeči, když to moc obcházíme, že jako koukáme někomu do aut, tak ne, tak jenom tak jsme se po cestě zastavili, je to opravdu krásný kousek. Není to už původní, ale je to moc pěkně udělaný. Takže velká bomba. Tak to vypadá, že my než se dopatláme k tomu palubáku, tak bude půlnoc. Takže zatímco projíždíme, tak prostě každý dvě minuty někde stojíme. Oh, tady byla trůčka. Trůčka. A pozor, ty krásu, pozor. Pozor. Asi Galaxo. Pozor. Tyhle, tak poslední obíhačka. Poslední obíhačka. Čára, vyběhne. Tohle vypadá dobře. Tohle vypadá dobře. Tohle vypadá dobře. Lemy lehce. Lehce, lehce. Tady. Elektrický okýnka má rozhodnout, okay. To je Galaxo. Hele, pěkný, původní značky. 1.6 normálně. Tady už dveříčka, ale jinak pěkný, pěkný. Pěkná filcka, 160, Majko říká. Tady ty zadní dveře se mi zdají tmavý, nebo je to takhle? Ne, ty jsou asi, něco je tady měněnýho. Možná ten
přední, letní přední dveře. Čili nemají ten polep toho sledu. Jo, jo, jo. Ale jinak pěkná, pěkná. To postává, jak dělí svůj tapece bez dvě. Pěkný, potahy má. Takže... už jedem. Já už nikde nezastavuju. Já už nikde nezastavuju, jedem, tyve, už nebudu nic natáčet. To bychom nikdy neskončili. Tak jsme tady, vyzvedli jsme palubák od Jakuba, takže ještě jednou díky. Palubáček máme. A když jsme se s Jakubem bavili, tak on vlastně se zeptal, jestli to není náhodou sportlinka, kterou jsem já prodával. A je pravda, že jednu černou sportlinku jsem prodával. A když se mě zeptal, jak jsem byl zaskočený, protože já měl přesně prasklý nárazník. Doslova ve stejném místě jsem měl prasklý nárazník. Takže jsem váhal chvíli, jestli to není ta moje sportlinka. Ale není, protože ta moje byla samozřejmě z Brna. Takže měla Bčkovou značku a šla, teď nevím, jestli do Chomutova nebo někam. Takže tady to je Jakubova sportlinka, paráda. Jenom co nám říkal, já jsem mu teďka psal, protože vlastně ta sportlina má, je to 1.3 a má servořízení. Takže jsem mu psal, jestli nám to ještě ukáže, ale ještě zatím neodpověděl, už odběh domů. Nemáme telefon. Nicméně, Michael, ten samozřejmě nelenil. A už tam ten palubák narval. Takže... tada! Tady má Michael nový palubní počítač. Sadím se, že takový nikdo nemá. Já to byl blbej vtip. Takže už je tam. Jenom na zkoušku. Samozřejmě na zkoušku, protože to nevydržel, tak to tam zacvaknul. A nemáme tam kabeláž, nemáme tam nic. Takže tak. Takže to byla dnešní akce. Napište mi, jestli to video bylo hodně blbý, tak mi napište, bylo blbý, já už takový točit nebudu. Ale je to prostě jenom takový náš trip. Tak doufám, že vás některý aspoň tohle to uspokojilo. Máme palubák, máme televizi, dáme si ji na chalupu. Nep je to plazma a ta plazma hrozně žere a hrozně topí. To znamená, že si tam zároveň i zatopíme. Takže mějte se všichni fajn u nějakého videa, který bude smysluplnější a zatím čau.